Dobrý den, dnešní díl Temné doby bude opravdu temný. Budeme si vyprávět příběh Jiřího Arvéda Smíchovského, přezdívaného Malostranský ďábel nebo novodobý Faust. Muže, který se zabýval magií a který byl agentem německé tajné služby SD a komunistické státní bezpečnosti. Jiří Arvéd Smíchovský vystudoval gymnázium a narukoval do armády během první světové války. Na italské frontě dezertoval a zřejmě začal pracovat pro italskou tajnou službu. Byl také v kontaktu s italskými fašisty. Během první republiky vystudoval práva a filozofii a nedostudoval teologii. Ve 20. a 30. letech byl členem několika politických stran, včetně Československé sociální demokracie a několika různých ultralevicových frakcí. Nakonec na začátku 30. let vstoupil do Národní obce fašistické. Od 20. let pořádal mimo jiné také ve sklepě domu svých rodičů magické seance a okultismu a magii se věnoval naplno. Byl členem několika okultních spolků. Kromě toho byl také velmi častým návštěvníkem pražských vináren a kaváren, kde peníze svých rodičů s oblibou utrácel. Během druhé republiky se Jiří Arvéd účastnil fašistických útoků jednak proti Lidovému domu, ve kterém sídlila sociální demokracie, a jednak proti Vinohradské synagoze. Při tomto útoku zřejmě odcizil několik vzácných hebrejských knih. Po nacistické okupaci v březnu 1939 se temná stránka povahy Jiřího Arvéda Smíchovského projevila naplno. Stal se velmi výkonným konfidentem nacistické tajné služby SD a kromě toho pro SD vypracovával různé zprávy a odborné referáty, například o generálu Gajdovi, o české mládeži nebo o vztahu Tomáše Garrigua Masaryka k Rusku. Jiří Arvéd Smíchovský se zřejmě podílel i na vzniku knihy Golem metla Čechů, jejímž oficiálním autorem byl šéf SD v protektorátu Walter Jacobi. Kniha tvrdila, že vznik Československa v roce 1918 byl dílem svobodných zednářů, kteří byli v knize označeni v duchu nacistické ideologie jako židozednáři. I přes svoji usilovnou spolupráci s nacistickou tajnou službou SD byl Arvéd Smíchovský během protektorátu 3krát zatčen gestapem a vyšetřován. První 2 zatčení zřejmě souvisely s jeho homosexualitou a s majetkovou trestnou činností. Poslední zatčení na jaře 1945 mu mělo zřejmě zajistit alibi pro poválečnou dobu. Vzhledem ke své činnosti během nacistické okupace byl Jiří Arvéd Smíchovský zatčen už 8. května 1945. Do roku 1947 byl držen ve vyšetřovací vazbě a využíván komunistickými zpravodajci v čele se Štěpánem Plačkem. Arvéd předával cenné zkušenosti z nacistických tajných služeb a vlastně tak pomáhal budovat komunistickou státní bezpečnost. Jiří Arvéd měl přesně to, čemu se říká fešácký kriminál. Jeho cela spíš připomínala kancelář, mohl v ní mít svoje knihy a jídlo mu bylo přinášeno z restaurace. Dokonce sám jako vyšetřovanec byl používán při výslechu jiných konfidentů gestapa a SD. V květnu 1947 byl Jiří Arvéd Smíchovský odsouzen mimořádným lidovým soudem Praha k doživotnímu trestu odnětí svobody. Za zločiny proti státu, tedy za spolupráci s nacisty. Přestože mu jeho komunističtí ochránci slíbili ve věznici lehčí zacházení,
Byl několikrát napaden spoluvězni, které sám pomáhal usvědčovat. Vězněn byl nejdříve v Plzni na Borech a potom ve věznici Mírov. Život Jiřího Arvéda Smíchovského, konfidenta nacistických a komunistických tajných služeb, skončil v lednu 1951 ve věznici na Mírově. O jeho smrti kuluje řada legend, včetně té, že zemřel na otravu krve po obřízce, kterou si sám vykonal, včetně té, že zemřel během černé mše, kdy ho zabil ďábel, ale nejpravděpodobnější verzí je ta, že ho zavraždili dozorci na příkaz z vyšších míst státní bezpečnosti. Doufám, že jsem vás přesvědčil, že příběh Jiřího Arvéda Smíchovského je skutečně jedním z nejbizarnějších příběhů českého 20. století. A já se na vás budu těšit při dalším díle Temné doby. Zatím nashledanou.